to může udělat svoje poškození a podívejte se, Lukáš Podstata, ty pneumatiky už nejsou to, co by si představoval a začínají přicházet ty chybičky, že by přišel o to vedení v posledním kole. Lukáš Podstata dělá chybu do poslední zatáčky a Lukáš Přáda má teď velikou šanci na to dostat ho do první zatáčky a v posledním kole na trati Long Beach se dostat do vedení a ještě si získá tu šanci, že v posledním závodě na Suzuce se bude bojovat o vítězství v šampionátu VR. Pardon, Virtual GP, Mercedes-Benz, tak nevyšlo to. Lukášovi Přádovi to nevyšlo, ale můžeme vidět, že Lukáš Podstata, jeho pneumatiky už jsou na dranc, jeho nervy už jsou na dranc a znovu můžete vidět, jak Lukáš Podstata hledá ten grip úplně všude a už to je pro něj opravdu těžké. Posledních několik zatáček, mezi tím ještě Limons Mikael Forsin zajel nejrychlejší kolo závodu. A teď znovu si Podstata tam škrtnul, ten jede úplnou hranu pneumatiky, už ho tak drží, push to pass, to je jediná jeho záchrana v poslední rychlé rovince. Tady ale brzo na brzdy, to vypadá, že snad málem dojde ke kolizi, ale ohlídali to. Lukáš Podstata šel hodně brzo na brzdy a naštěstí to Lukáš Přáda viděl, ale do poslední zatáčky uvidíme, co se bude dít. Lukáš Přáda měl tam smyk, tohle to už nevíde. Lukáš Podstata, dámy a pánové, vyhrává 11. závod na trati Long Beach a hnedka za ním je to Lukáš Přáda z ERT Racing týmu. Můžete vidět tu radost. Lukáš je v podstatě z Entropiku, ten musel poslední dvě kola, Jakube, ty poslední dvě kola, podívej se na něho, to muselo být úplně hotovo. Takže Lukáš Podstata, Jakube, se stává šampionem. Je tomu tak. Mercedes-Benz Virtual GP 2021, můžeme ho vidět, vítěz Lukáš Podstata z týmu Entropik. Můžeme vidět to uvolnění, to, jak z něj opadlo celý ty nervy. Vyhrál 7 z 12, nebo aktuálně z 11 odjetých závodů, vyhrál 7. Tenhle to byl 7. závod a je vidět, že si to neskutečně užívá.